Ahoj všichni, vítám vás u dalšího dílu Reflektoru a dneska si posvítíme na to, proč je takové vedro. Dneska jsem přišel k sobě do kanceláře, je 10:30 a teplota už ukazuje 27,9 stupně Celsia. No musím říct, že tady není úplně příjemně. V červenci už jsme si vyzkoušeli několik takzvaných tropických dnů. To jsou dny, kdy teplota vzroste na 30 stupňů Celsia. To, co je docela nepříjemné, je, že počet tropických dnů pomalu, ale jistě roste. Vyjel jsem si tady tabulku změření na 54 stanicích po celé České republice a z toho grafu vyplývá, že za každých 10 let navíc máme další dva tropické dny. To znamená, mezi roky 61 a 90 bylo celkem nějakých průměrně 5 tropických dnů, zatímco v letech 91 až 2000 bylo 10,6 tropických dnů každý rok. To znamená, když se podíváme na dnešek, když to interpolujeme, tak to vychází, že každý rok bude nějakých 14 tropických dnů a bude se to každou dekádu o další dva dny zvyšovat. To, že máme velký počet tropických dnů, je celkem pochopitelné, když vezmeme v úvahu, že průměrná teplota tady v České republice vzrostla o 2,1 stupně ve srovnání s dobou před průmyslovou revolucí. Počet extrémně horkých dnů je jeden z nejlépe prokázaných důsledků globálního oteplování. Globální oteplování je jev, který byl objeven a vypočten kolem roku 1896, takže je to věc, o které se ví už opravdu dlouhou dobu. Další důsledky globálního oteplování vedle počtu tropických dnů jsou sucho, nedostatek vody ve studních a tocích na pití a zalévání, kvůli tomu taky poškozená úroda či uschlá tráva v parku. Samozřejmě, když je vedro, tak je sucho, když je sucho, tak jsou požáry. Loni jsme měli České Švýcarsko, to bylo 1600 hektarů. Tehdy byla obrovská vlna veder jako teď. Za posledních 20 let se počet požárů zvýšil o 70%. No a taky, když je vedro, tak se vypařuje víc vody, jsou vyšší variabilita srážek a to vede k povodním. Povodně způsobily za posledních 30 let škodu za 150 miliard korun. Taky další špatný důsledek globálního oteplování, se zvyšuje teplota, tak to má pro naše jehličnaté lesy. Bohužel, pokud se takhle bude zvyšovat teplota, tak nám je to asi vymaže. Už tady budou jenom listnaté lesy, duby, buky a výrazně se zlepší podmínky pro brouky, jako je kůrovec, když jsou ty navíc lesy suchem oslabené. Takže ta představa krajiny v České republice během následujících dekád není úplně vábná. A to vůbec nemluvím o globálních dopadech, jako je zaplavování oblastí kvůli zvyšování hladiny moře, jako je zmenšování pokrývky ledu na severním pólu asi o 40%, jako jsou migrační vlny vyvolané suchem. To, co je potřeba zdůraznit, je, že když se podíváme na tu globální mapu oteplování, tak v České republice ten dopad je vždycky asi dvakrát horší, než je světový průměr, protože jsme uprostřed kontinentu. Takže když se podíváme, že ty cíle podle Pařížské dohody jsou asi 1,5 stupně nebo 2 stupně globálního oteplování, kde chceme, aby se to zastavilo, tak pro Českou republiku to znamená zvýšení průměrné teploty o 3 až 4 stupně plošně. Pojďme si teď ukázat, jaká je souvislost mezi globálním oteplováním a skleníkovými plyny. Toto je měřák oxidu uhličitého. Oxid uhličitý je asi nejdůležitější skleníkový plyn spolu s metanem. Ukazuje asi 824 částic na milion. To znamená, že v milionu částic vzduchu je nějakých 800 nebo 900 částic oxidu uhličitého. Taky vidíte, že teplota se zvýšila na 28,2 stupně a protože je tady nás víc lidí v místnosti a já dýchám na tento přístroj poměrně zblízka, tak to množství oxidu uhličitého se pořád zvyšuje. Mimochodem, když máme více jak těch 1000 částic, tak pak už to může komplikovat soustředění. Ale kdybychom vzali tento přístroj a dali ho ven, bychom tady otevřeli okna a pořádně vyvětrali, tak se dostaneme na hodnotu kolem 420 částic
na milion. Ta koncentrace ve vzduchu je tedy asi 0,04%. Mimochodem, když to srovnáme s dobou před průmyslovou revolucí, tak tam byla hodnota oxidu uhličitého asi 270 částic na milion. Vraťme se k tomu dýchání. Když vydechuju vzduch, tak vydechovaný vzduch má asi 4% oxidu uhličitého, čili vidíme, že to je mnohonásobně větší koncentrace oxidu uhličitého a za den vydýchám jenom pro představu asi 1 kg oxidu uhličitého. Takovýto plyn zaujme něco přes půl kubíku, jenom tak pro představu. Proč vůbec vzniká skleníkový efekt? Je to kvůli tomu, že některé molekuly jako CO2 a CH3 mají schopnost zadržovat a znovu vypouštět infračervené záření, které otepluje. To znamená, místo toho, aby se záření odrazilo z velké části zpátky do vesmíru, nebo aby bez problému a bez pohlcování procházelo kyslíkem a dusíkem, tak právě v případě těchto takzvaných skleníkových plynů se pohltí a znovu vyzáří, zůstane v atmosféře v mnohem větším procentu a to následně celou atmosféru otepluje. Skleníkovým plynem je i vodní pára, nicméně ta vodní pára vydrží asi týden ve vzduchu, potom se samozřejmě teda vysráží na déšť a množství vodní páry je závislé na tom, jak je teplo. A to, jak je teplo, je potom zase závislé na oxidu uhličitém a metanu a na těch koncentracích. Takže vodní pára je závislá na těch ostatních skleníkových plynech a nehraje tam roli. No a na tomhle grafu je vidět souvislost koncentrace oxidu uhličitého a globálního oteplování, kde jednoznačně vidíme, že tak, jak postupuje čas, tak se zvyšuje koncentrace oxidu uhličitého, teď jsme na nějakých těch 420 částic na milion, a souběžně s tím se zvyšuje v podstatě na jedné přímce i globální oteplování. Takže mezi vědci je naprostý konsenzus, že globální oteplování probíhá. Opravdu zpochybňují to jenom nějaký popírači, kteří asi tímto způsobem hájí zájmy toho těch různých průmyslů, které jsou na tom závislé. Teď se pojďme podívat na to, jak emise skleníkových plynů vznikají. Ty největší zdroje jsou vytápění, energetika, doprava a výroba oceli a cementu. Jenom pro srovnání, když jsme říkali, že člověk vydechne nějaký kilogram oxidu uhličitého za den, tak hnědouhelná elektrárna Počerady, což je naše největší elektrárna, tak ta vyprodukuje 4,55 milionů tun oxidu uhličitého za rok. Jenom kdybychom si chtěli udělat představu, tak na ten 1 kg uhlí připadá několik kilogramů těch emisí, protože se k tomu připojí ještě ta hmotnost toho navázaného kyslíku. Stejně tak v případě spalování benzínu, na 1 kg benzínu připadá několik kilogramů oxidu uhličitého. Samozřejmě záleží to na různých parametrech, jako je čistota té látky, jako je efektivita toho procesu, kterým se to spaluje a tak dále. To, co je ale zásadní si uvědomit, že v případě lidského dýchání ten uhlík, který vypouštíme v podobě emisí do vzduchu, tak ten vznikl tak, že jsme ho pozbírali z různé naší potravy, což zprostředkovaně všechno je rostlinná potrava skrz různé živočichy a tak dále. Čili jsou to kytičky, které zase ten oxid uhličitý pohltily ze vzduchu, čili ho odčerpali. A to je velký rozdíl oproti takzvaným fosilním palivům, které vyndáme jako fosílie, spálíme je, ale ten obnovitelný proces, že by se znovu vytvořilo nové uhlí nebo nová ropa a tak dále, tak ten zabere mnoho a mnoho milionů let. Co teda s tím? Pařížská úmluva je základní dokument, který dává dohromady řadu států světa, které se domluvily, že teplota nevzroste víc jak 2 stupně, ideálně 1,5 stupně oproti předindustriální době. Z toho vyplývají potom následné závazky jednotlivých států, ve kterých se musí držet. Evropská unie má pro tento případ cíle na rok 2030, a to snížit emise o 55% oproti tomu, když byla produkce emisí na vrcholu v roce 1990. Tento plán se jmenuje Fit for 55. A potom plán na rok 2050, a to je dosáhnout klimatické neutrality.
To znamená, že už nebudeme vypouštět další skleníkové plyny do ovzduší. Tento plán velmi dobře znáte pod názvem Zelená dohoda nebo Green Deal. Dneska už je i součástí našeho právního řádu dosažení těch cílů, které jsou stanoveny evropským právním rámcem pro klima. A Evropská unie dělá další opatření, jako jsou emisní povolenky, jako je uhlíkové clo, které má naběhnout v roce 2026. Problém je, že v Evropské unii je spousta těch konzervativců a lidí, kteří zastupují velký biznis, ty továrny, které by chtěly vytěžit ještě další peníze a využít toho, že můžou vypouštět do ovzduší cokoliv, tak tam mají velmi silný lobbying. A opravdu to není tak, že bychom v tom byli sami. Ty závazky ke snížení vypouštění emisí podepsaly státy, které reprezentují téměř 90% všech vypouštěných skleníkových plynů do ovzduší. Na úrovni České republiky se potom věnujeme zvýhodňování úsporných opatření, jako je třeba program Zelená úsporám, jako je energetická politika, která má stanovit takový mix, který bude více spoléhat na obnovitelné zdroje. A na úrovni měst jsou to klimatické plány. Třeba Praha má velký klimatický plán, ambiciózní, jehož cílem je snižovat emise. Samozřejmě města můžou stavět zelené střechy, dávat, zmírňovat ty dopady globálního oteplování, aby ty vlny veder nebyly tak strašné. Jsem rád, že jste dneska Reflektor sledovali a jsem rád, že jsme si připomněli takto důležitou věc, jako je globální oteplování nebo změna klimatu. A těším se na viděnou a budu rád, když budete tento díl sdílet. Zatím ahoj.